Zdarec lidi, já vás tady vítám u pokračování z Need for Speed Most Wanted. No, minule jsme zjistili, že obyčejnej nevytuněnej Golf dokáže porazit i Mustanga. No, ale tentokrát si jdu tady vytunit nejdřív tohle auto. No a podíváme se, co tam jde a nejde. To vypadá, že tam můžeme dát kola. Možná, že i brzdy. Jdou tam, paráda. A nic jiného nemůžeme, takže super. Tak to zaplatíme a auto máme vytuněný. Takže teďka se pustíme asi do závodu. Mám tady nějaký blízko? Nemám. Tak já se podívám, co tady je. Policajti jsou teda tady a tady. Nikde jinde teda nejsou. Takže asi na začátek odjedu ten drag. Dobře, takže tady máme teda drag a uvidíme, jak se mi bude dařit s tady tím vytuněným Golfem. Kámo, dobrý, jenom jsem ho škrábnul, pohoda. Tak, tady se dávat pozor. A, je to dobrý, je to doma. Takže první závod máme vyhraný, to je super. Takže se tady rovnou pustíme do dalšího závodu, vůbec se nebudeme zdržovat a jedem. Tohle by měl být teda vyřazovací závod, takže si musím dávat bacha na to zase kolikátej jedu, aby mě zbytečně nevyřadili. Ale mám vytuněnýho Golfa, takže... Jenom je to jeden takovej malej zádrhel a to je v tom, že jak jsem to teďka dlouho nehrál, tak to vůbec neumím řídit, ale vůbec. Ježiš, tady jsem mohl použít to zpomalení času. Nevadí. Příště si na to dám pozor. Pojedu ještě dvě kola, tak to tam můžu vyzkoušet, takže no problém. Ty kráso, tak tohle bylo těsný, no a první kolo mám vyhraný. To je paráda, co víc si člověk může přát. Tak teď už jenom zbylý dvě kola se takhle udržet krásně a bude to úplná paráda. Tak a tady někde by měla přijít ta zatáčka a tady jsem říkal, že chci použít to zpomalení času, takže... Proč to tam nejde? Už to jde, výborně, super. Já si myslím, že jsem to projel docela dobře, hele, tady si to... No, nemusím, ale pro jistotu jsem to zkusil. No, paráda, druhý kolo vyhraný. No, hlavně to teďka nesmím nikde posrát a musím to dojet přesně tak, jak jsem jel teďka ty dvě kola. A bude to úplně v pohodě. Výborně. Ne, dobrý, projel jsem to docela čistě, pohoda. Ne, to jsem nechtěl, já jsem chtěl dát dusík. No, stává se, nevadí. Hlavně, že jsem použil to zpomalení času, ale moc se mi to nepovedlo. Náskok mám víc než dobrý a jsem skoro u cíle, takže si myslím, že to vyhraju úplně v pohodě. To nevím, co by se teďka muselo stát, aby jsem to prohrál, aby mě jako dohnal. Takže je to doma. No a když mi to s tím Golfem tak krásně jde, tak si zkusím ještě tady v okruhy s tím, protože to auto fičí fakt, že úplně nesmysl. Já vím, tady jsem to možná mohl vzít zkratkou, ale nejsem si jistý, jestli by mě ta zkratka přidala. Tak proto jsem to vzal radši po silnici. Tady pozor na ty zatáčky, ty jsou zrádní a hodně mě zpomalujou. Tak hlavně opatrně tady. No, aha. Nevím, co jsem to právě udělal. To jste neviděli. No, paráda, ale tuhle zkratku si vemu, ta je celkem jednoduchá a vyplatí se. No, kolik se rekol? 3, jo? Takže ještě furt musím dvě kola vyhrát. Takže to samý jako předtím u toho vyřazovacího závodu. Ale už ty závody začínají být docela dlouhý, už to není jako na začátku, kdy jsme jezdili jenom nějaký malý kolo. Třeba dvakrát, třikrát. Tady už jsou ty kola docela dlouhý, že jedno kolo už má nějaký ten kilometřík, že to chvíli jedem. Zase ale na druhou stranu je fakt, že sice ty kola jsou delší, nebo celkově ty závody prostě jsou delší. Ale máme rychlejší auto. Takže si myslím, že to jedeme plus minus furt stejně ty kola. Sakra, ale oni mě začínají dohánět, to není dobrý. Já jsem tady zbytečně moc zpomalil, tyjo, 100%, a to bude tím. Ne, furt mám docela dobrý náskok. Nedohnali mě. To jenom vypadalo na chvíli. Ono tam v těch zatáčkách já popravdě docela dost ztrácím, takže ještě než jsem tam dojel, tak nevím, proč se ke mně dostal tak rychle, ale pohoda. Každopádně druhý závod mám vyhraný, takže dalších 10 000 máme. No, takže jako další si tady dám sprint. Ať to je trochu změna, nejezdím furt jenom do kolečka, samý okruhy. Ale tentokrát už docela jedou, mi přijde, že to není jako minulý kolo, že byly tak pomalý. Tak uvidím, jaký si dokážu nahnat náskok teďka.
Jsem na 30% a náskok mám docela v pohodě, bych řekl. To je takový akorát, ale furt si myslím, že nějaký takový jako větší nabourání by mě stálo pozici, takže furt lepší jet bez žádného zaškobrtnutí a jet to čistě, protože díky tomu si naženu ten nejlepší náskok, co můžu mít. A zatím to vypadá, že jsem to auto asi ani neškráp, tyjo. To je bomba. Takhle, kdybych jel celý závod, tak by to bylo úplně super. Do tomhle sprintu utíká nějak moc rychle. Teď chvíli jsem byl na 30% a najednou tam je 60. Jediný, v co doufám, že tady teďka nebudou někde nějaký úplně blbý zatáčky, v kterých nechám auto takzvaně. Hele, 84%. Tady ty zatáčky už jsou takový horší, to se radši zpomalím do nich trochu. A dost možná se mi to i vyplatilo. Tohle vypadá na cílovou rovinku, bych řekl. Teda aspoň skoro na cílovou rovinku. A je to tak. Takže jsme vyhráli další závod. No a ještě než se pustím do radaru, tak tady zkusím tenhle ten závod vůbec celkově bez žádných závodníků dalších. Jedu jenom já, tak uvidím, jestli to i na ten čas budu teďka stíhat, ale měl bych. Já si myslím, že ten golf jede víc než dobře prostě. Spíš mě zajímá, jak moc velký náskok budu mít na těch jednotlivých pointech. Takže první tady mám a tady mám kolik? 11,5 sekundy, to je dobrý. Tak teď se pomalu, ale jistě už musím blížit k druhýmu, to jo. To už mi pomalu dochází a je to dobrý. Jsem tady. Tady jsem docela ztratil, tady bych to nesmíl teda. Ne, tady jsem to chtěl vzít doprava, teď jsem se zbytečně moc zpomalil. Nevadí, ještě že mám dusík, který tak nějak nepoužívám a nevím proč. Hele, další zastávka, tak uvidíme. No, teď jsem nahnal tu ztrátu parádně. To, co mi chybělo na tom prvním pointu, jsem teďka několikrát dohnal. To tady je krásná rovinka, počkám, až se mi doplní nitro a jedem. No, mám náskok dobrý, to je paráda. A už jsme na 80%. Tech, fajn, dobře. Trochu jsem to pokazil, ale dusíkem si pomůžu. Ale i tak bych to měl stihnout, si myslím. Je to v pohodě. Budu se tvářit, že to je v pohodě, že nikam nespěchám. A myslím si, že i tak tam prostě budu mít rezervu větší jak 20 vteřin. No, to je bomba. No a jako poslední závod bez policajtu tady máme tady ty radary. Takže musíme odjet tyhle z ty radary a pak se pustíme celkově do policajtu, ať už to jsou závody s policajtama, nebo milestones, nebo bounty. Ale tady si musím dávat pozor, protože to vypadá, že jedou líp než já a já to tady zbytečně akorát kurvím. Ale dobrý, za stolika nestrácím, ale není úplně ideální tady do všeho bourat. Tady si přidám dusík. Výborně, projel jsem to trochu v pohodě, ale ztrácím. Tady si zase přidám dusík, ať to projedu rychlejc. Paráda, jsem první. První v tabulce, tak se mi to líbí, ale bylo by ideální nahnat si nějaký lepší náskok, tohle je málo. Kámo, já jsem se fakt snažil, že to tam jakože projedu a ono zase hovno. Nabourej, výborně. Tady bych mohl nahnat. Tohle vypadá slibně. 21, jenom, už jenom 8 mil. No tak to ne, tohle. To je špatný, dobrý, jsem první. Ale ještě než se pustíme do těch policajtů, tak potřebuju se podívat na to Mitsubishi, jak moc je vytuněný a co všechno do něj můžu dát a nemůžu. Aby jsem náhodou na to někde nedoplatil. Takže to budeme brát úplně postupně všechno, motor nemůžeme. Převodovku nemůžeme, podvozek taky nemůžeme. Co třeba lepší nitro, taky nic. Do gumy vím, že jsme mohli, ty můžem. Brzdy jsme mohli, ty tam dáme. Takže tam vlastně máme úplně všechno, co můžeme. To znamená jen jedno, že můžeme jít na ty policajty. Já se tady nejdřív podívám asi na radary. A teď doufám, že jedu správně. Ani jsem se blbec nepodíval, jak rychle mám jet. Tak budu doufat, že se mi to povede, že se do toho rychlostního limitu nějako dostanu. A pojď. Výborně, je to tam. Hnedka krásně dáme druhý radar. Tady jsem se teda trochu zpomalil, takže musím ten dusík použít až tady. Pojď, ukáž. No krása. Jo, a ten poslední je teda tady. Tak to, abych se sakra snažil.
protože tohle mi bude dělat problémy. Tady jsou totiž tyhle slavné zatáčky a nejsem si jistý, jestli to bude dobrý nápad. Jo, dobrý, projel jsem to. A aby těch závodů nebylo málo, dámy a pánové, tak si dáme ještě závod tady s Mitsubishi a doufám, že teďka narazím na policajty, protože jestli ne, tak to jedu prakticky úplně zbytečně. Schválně jsem si ty závody s policajtama nechával na tohle auto, aby jsme se taky zazávodili i s Mitsubishi, aby jsme nejezdili jenom čistě policajty s ním. No, zatím první záchytný bod a na policajty jsem teda nenarazil, ale je fakt, že je brzo, jo. Nejsme ještě ani v půlce závodu, takže to může kdykoliv přijít. Ale jako už začínám být pak jako malinko nervózní a to z toho důvodu, že už jsem projel třetí záchytný bod, jsem na 65% a policajti furt nikde. Takže už začínám mít malinko obavy, jestli vůbec tady budou. A konečně, že by policajti... Hovno, ne, dobrý, jsou tady, je to paráda. Akorát, že teď jedu závod na čas, nevím, jestli jsem si vybral úplně nejlíp, a tak třeba se mě budou držet chvíli. Takže závod mám teda vyhraný, policajti jsou přede mnou, a jak na tom jsme, jo, já jim musím utíct co nejrychleji, co fajn, dobře. To by neměl být až takovej problém, takže já se tady schovám. Výborně. A nebudete tomu věřit, ale rovnou díky tomu se mi odemkla i case, takže já si jdu rychle vyměnit auto, akorát přemýšlím, jakým autem budu dneska jezdit. No, vzít si na ní Mustanga je blbost. Se Suprou na ní taky nepojedu, Eclipsem taky ne. Nabízí se varianta Golf, pak druhý Golf a Evo. A víte co, já ji zkusím zase klasicky tady s tím nevytuněným Golfem. Tady vidíte specifikace toho Golfu, že nemám žádnýho jinýho, ani prostě nemám v plánu jet kupovat žádnýho jinýho, abych to vojebával. Takže beru tohodle a jdeme na ní. A doufám, že tady nebude drag. Ne, nebude tady drag, je to v pohodě, takže sprinty, pojď. Ahoj, tak tohle bude docela zajímavý Mercedes proti Golfu. Už jenom ten start od něčem napovídá, že tohle bude fakt těžký. Tak to není dobrý do všeho tady bourat. Ne, tady jsem nechtěl nabourat. To mě trochu zpomalilo, naštěstí je to dobrý a dostal jsem se dokonce i před ní. Sice jenom na chvíli, ale dostal jsem se před ní, takže to půjde. Tady ty zatáčky jsou opravdu zrádný, takže opatrně. A vysekala se paráda, to jsem přesně potřeboval. Tak, jo, to byla dobrá cesta, tam mě to ani tolika nespomalilo. Akorát, že ten Golf do toho kopce vůbec nechce jet a díky tomu mě ona dojíždí. To je mrcha, mohla by si někde namlátit držku takzvaně. To zkusím vzít touhle kratší cestou, vypadá to, že to je kratší, tak by to mohlo být i rychlejší. Ale ten Golf vůbec nebrzdí. Já to budu dělat malinko jináč, já do tady těch zatáček budu prostě používat to zpomalení času. Budu doufat, že to je pro mě to klíčový, díky čemu vyhraju. Ne, teď jsem to tady já vůl poslal do zdi. Kamo, ale jako, už jsem na 90% a ona ta mrcha je furt přede mnou. Zpomal, zastav. Namel si držku někde. Kamo, tak tohle je v prdeli. Ale jakoby, jo, skoro jí mám. Ale teď už mi to docela jde, už jsem se možná naučil používat i to zpomalení času, ale jenom možná. Tak to se mi nepovedlo, fajn. Tam jsem to dost možná měl projet bez toho zpomalení času, díky tomu zase prohraju, kámo. Takže tady si zpomalit čas. To už vím zpředtím, výborně, no paráda. To zpomalení času se mi tady fakt vyplatí používat. Akorát teda nevím, kde všude, možná, že ještě tady. Kaš. A do prdele, tady se mi to úplně nevyplatilo, fajn. No, tak, nechceš nabourat někde?
někde nabourat, malinko zpomalit, přibrzdit, halo. A ta mrcha bourá, ale já taky, a není to dobrý. Pozor. Tyhle, ale teď bych to mohl vyhrát, kámo. Hovno. No, teď už teda jenom druhý sprint. A neposrat to nikde zbytečně. Paráda, furt je tak nějak za mnou, ale tohle nebylo dobrý, tohle vůbec nebylo dobrý. No, paráda, aspoň že se jede dolů a ne nahoru. Kdyby se jelo nahoru, tak už zase ztrácím, kámo. To auto má jeden jediný problém a tím problémem je zrychlení a to, že to do kopce vůbec nejede. Ale tak to se nechá čekat od nevytuněného auta. Každopádně i tak je ale zajímavý, že to nevytuněné auto dokáže vyhrát prostě celou hru. Hele, zase se jí pomalu, ale jistě začínám lepit na paty. I když měla takovej náskok, tak už jí to je celkem k ničemu. Možná. Ona se někde ještě bez tak 100% zpomalí. A že by se zpomalila. A pozor! Paráda. Na 92% to je slušný. Ale nepustila mě před sebe, škoda. Očividně mi chce dát najevo, že první závod má vyhraný ona. Dáme si to ještě jednou, teď díky tomu závodu vím, kde zhruba jsou její slabý chvilky. Ale teď ji tam vybrzdilo auto, tak super. Na chvíli se dostanu před ní, aspoň na chvíli mám ten pocit toho, že vyhrávám. Já mu 60%, mám jí furt těsně nalepenou na prdeli, teď je možná předjede, ale... Myslím si, že tentokrát bych ten závod možná mohl vyhrát, ale... Je tam to slovo možná, jo, protože... Furt ona má daleko lepší auto než já, takže musím je total snad čistě, nebo nevím co. No, ještě víc pro to můžu udělat. Ne, tady prostě, tady těch zatáčkách budu ztrácet vždycky. Tohle se nedá projet rychlejc jak 90, nebo prostě nevím. Tady bych potřeboval ty zatáčky projet tak aspoň kilem 120 a bylo by to super. Jenom, že když odsaď vyjíždím, tak mám natacháči sotva 80. A pak to tady ještě nevím čeho pošlu, takže si vůbec nenahraju. Já bych si skoro dovolil říct, že prostě to nejde udělat tenhle závod, protože zrovna tyhle ty zatáčky v kombinaci s tím, že už jsme u cíle, není dobrá. Tady je prostě klíčový snad si držet za prdelí tady v těch zatáčkách, jináč to nevyhraju. A je totiž problém, že ty zatáčky neprojedu tak rychle jako ona. No a pak tady přijde cíl a v ten moment jsem v prdeli. 2000 years later. A to vypadá, že se tady zpomalila do píči! A já tady už přetekly všechny moje nervy. Jako doslova, tak 3/4 hodiny se jí tady snažím odjet s nevytuněným autem. A když mi po 3/4 hodině jako došlo, že to fakt asi... Ne, že nejde, ono by to šlo, ale... Musel bych se fakt hodně snažit. A na to teď tady úplně nemám čas. Takže si tady vezmu tohohle Golfa vytuněnýho. A pojedu to s tím vytuněným, takhle je to prostě total easy win. Ne, jako víš co, já bych se to klidně zkoušel dál, ale popravdě úplně na to nemám čas, protože za chvíli jdu do práce na odpolední směnu, takže tady úplně nemám času toho sedět další 2 hodiny, jo, abych to zkoušel, kdy se vyseká v ten správný moment a já to vyhraju. Proto jsem si vzal tohohle Golfa a rychle to teďka odjíždím, aby to bylo co nejrychlejší. To je úplně jiný žužalabů, že tohle z toho mít vytuněný auto. Proto říkám, s vytuněným autem to je easy win, tady máme ho. Oji. No a teď už jenom tady losovačka, takže zkusím první a druhou. Uvidím, jestli se mi poštěstí. Dobře, nevadí, takže vezmem si tohle. No a to by bylo z tohohle dílu všechno, dámy a pánové, takže pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte tam hodit palec nahoru, popřípadě odběr, kdo nemáte. No a já se na vás budu těšit u dalšího dílu, popřípadě u nějakého dalšího videjka, takže zatím zdarec.